Čau Martin Čepánek, Čekpís, tvrdkou 14.2. Jo. Kotouče. 10 kilo Power Gear s jednou, po druhý, tady 5 kilovka, na ose naloženo 20, osa, Power Gear z 20, druhá strana. 20, 1 pětka, 10, desítka, jedna, vejška, a ne. To nastartuji tím, že zmáčkneš jenom display, tu kněš a... Thank you.
to vidět? Nejde posunout víc doleva? Jo, takhle super. Super, super, super. Jestli to není tím, že tam toho stojíš. Jo, dobrý. Pojď,
kopni to teď. Poslední práce. Dvě minuty do konce, pojď. Doraž to tam. Doraž to tam, už tady máš na co přijít. Pojď. Zaber. Check these two, protect the other, and then it's ready to move.